Film začíná ve velmi bouřlivé noci, kde strážce majáku Thomas objeví ženu v bezvědomí vyplavenou na břeh s ránou v břiše. Přivede ji k sobě domů a poskytne jí přístřeší. Přestože po probuzení vypadá vyděšeně a zmateně, Thomas jí projeví laskavost a ošetří jí ránu. Poví mu, že se jmenuje Atlana, královna Atlantidy, a od té chvíle mezi nimi začne milostný vztah. Thomas a Atlana spolu stráví několik následujících let a stanou se rodiči syna Artura. Všechno se zdá být krásné až do dne, kdy do jejich domu vtrhne tým atlantského komanda a začne útočit s úmyslem odvést Atlanu zpět k jejímu snoubenci, králi Orvaxovi. Atlana se brání a komando porazí a taky zbývá čas na útěk s Thomasem a Arturem. Atlana řekne Thomasovi, že se musí vrátit na Atlantidu kvůli jeho a Arturovi bezpečnosti, ale slíbí, že se k oběma jednou vrátí. Políbí Thomase na rozloučenou a skočí zpět do oceánu, přičemž Arturovi nechá svůj trojzubec, až bude připraven ho použít. Po letech vidíme Artura jako dítě na školním výletě do akvária. Je viděn, jak si povídá s rybami, a dva rváči se mu kvůli tomu začnou vysmívat. Žralok pak začne bušit do skla, které lehce praskne a vyděsí všechny ostatní. Ti s údivem sledují, jak se všichni moští tvorové shromáždí přímo za Arturem a jeho oči žlutě září, jak je má na povel. O 20 let později se tým pirátů vedený Jessem a jeho synem Davidem zmocní ponorky. Po podrobení mužů na palubě padouši zjistí, že do něčeho narazili, nebo spíše něco narazilo do nich. Na pomoc jim přichází již dospělý Artur, mnohým známější jako Aquaman. Dostane se do ponorky a začne bojovat s piráty, všechny je snadno zlikviduje, ale pak ho napadne David. Artur ho snadno porazí, ale Jesse po Arturovi vystřelí z RPGčka v domnění, že ho zabil, ale Artur se zvedne a je zcela nezraněn. Artur oplatí útok tím, že po Jessem hodí tyč, která ho probodne do ramena. Ponorka začne nabírat vodu a Jesse je přišpendlen pod výbušninou. David se zoufale snaží svého otce osvobodit a prosí Artura o pomoc, ale ten odmítá Jesseho zachránit, protože on a jeho syn zabili nevinné lidi. David se dál snaží Jesseho osvobodit, ale ví, že jeho čas se blíží ke konci, a tak vytáhne granát, načež Davidovi přikáže, aby vystoupil a šel zabít Artura. David neochotně poslechne a vyleze z ponorky, když slyší, jak Jesse odpálil granát. Artur zachrání ostatní muže, zatímco David uniká v jiné ponorce. Artur se připojí k Thomasovi, který stejně jako celé roky čeká v docích na Atlanu. Oba jdou do baru, kde uvidí ve zprávách reportáž o Aquamanově hrdinství, a Thomas ví, že to byl jeho syn. Připomíná Arturovi, jak má sjednotit povrchový svět i království Atlantidy. Potom se k Arturovi přiblíží skupina motorkářů, kteří se zdánlivě chtějí poprat, ale ve skutečnosti se s ním chtějí jen vyfotit. Mezitím dole v Atlantidě je Arturův nevlastní bratr Orm s Arturovým mentorem Volkem, když se připravují na setkání s králem Nerem z Ksebelu. Orm chce, aby s ním Nereus uzavřel spojenectví v údajné snaze sjednotit ostatní mořská království, ale Orm chce ve skutečnosti záminku k útoku na povrchový svět, protože věří, že na Atlantidu zaútočí jako první. Nereus také ví o Arturově existenci, ačkoliv Orm odmítá uznat, že je jeho nevlastní bratr nebo že jeho matka žila mezi obyvateli povrchu. V tu chvíli oblast je zasažena torpédem z ponorky a ta se k ním i blíží. Orm a Nereus shromáždí své síly k odvetnému úderu a Ormovi se podaří poslat ponorku ke ztroskotání do nejnižších hlubin oceánu. Nereus se pak nechá přesvědčit, aby se postavil na Ormovu stranu, a připraví se na vyslání zprávy na povrch. Artur a Thomas opouštějí bar, když Artura najde princezna Mera, Nereova dcera. Varuje Artura, že Orm plánuje válku na povrchu a že životy lidí na souši i na moři budou v ohrožení. Zdá se, že Artura to nezajímá, i když mu Mera řekne, že Vulko našel polohu atlantského trojzubce, s jehož pomocí může Orma porazit a umožnit Arturovi, aby se ujal svého místa krále Atlantidy. Artur zůstává nedotčen kvůli svému přesvědčení, že Atlantané popravili jeho matku, ale slíbí, že pokud Orm zaútočí, vypořádá se s ním po svém. Orm a jeho komando se setkávají s Davidem, protože jsou spolu domluveni, a Orm nechal Davida zorganizovat útok na ponorku. Orm předá Davidovi svou výplatu, ale ten se chce dostat k Arturovi. V době, kdy Artur a Thomas jedou domů, se k pevnině blíží mohutná přílivová vlna. Narazí do jejich auta a vytáhne Artura ven. Ten zběsile plave zpět k otci, ale s Merinou pomocí se jim podaří Thomase dostat z vody a oživit ho. Artur se podívá na nyní zničenou zemi a nechá se přesvědčit, aby se k ní připojil a zastavil Orma. Společně se vydají k útesu, aby se ponořili do oceánu, což je stejné místo, kde Vulko naučil Artura plavat s jeho atlantskými instinkty. Artur a Mera nasednou na její vodní plavidlo a projíždějí kolem Atlantidy, aby se dostali k potopené lodi, kde se setkají s Vulkem. Ten Arturovi řekne, že legenda o atlantském trojzubci je skutečná, protože patřil králi zakladateli Atlantidy a byl ukovaný z mocné oceli, která měla umožnit někomu hodnému vládnout Atlantidě. Kdy Atlantida na povrchu prosperovala a dosáhla působivého technologického pokroku, ale jejich touha pomoci nakonec přinesla pád a Atlantida klesla na dno oceánu. Jejich pokroky však také pomohly Atlantianům vyvinout se a dýchat pod vodou, zatímco ostatní zdegradovali a zmutovali se v obludy. Atlant strávil zbytek života ve vyhnanství.
Vulko poskytne Arturovi a Mír válec, aby našli místo Atlanova posledního odpočinku těsně předtím, než na ně zautočí komando. Artur a Mera s nimi bojují, ale dorazí jiná, silnější skupina vedená Murkem, která Artura zajme. Artur je přiveden před Orma, aby se konečně mohli setkat. Ten Arturovi vmete do tváře skutečnost, že Atlana byla zřejmě popravena za to, že porodila dítě z povrchu a zanechá v Arturovi pocit, že je to jeho vina. Ormu také vysvětlí svůj postoj a nenávist k povrchovému světu kvůli škodám, které napáchal na oceánech. Nabídne Arturovi, že ho nechá odejít a už se nikdy nevrátí, ale Artur ho vyzve na souboj. I přes námitky Vulka a Mary Orm přijímá. Artur se připraví na souboj a v ruce třímá trojzubec své matky. Orm mezitím dá Mere své snoubence, náramek, který podle něj patřil Atlaně. Ve flashbacku Vulko trénuje Artura, jak správně používat trojzubec a dokonce mu ukáže chvat, který vytváří jakýsi vodní štít. Mladý Artur věřil, že ho Atlana opustila, protože nemilovala jeho ani jeho otce, ale Vulko mu řekl, že byla popravena tím, že ji nakrmili stvůrám z hlubin. V současnosti se Artur vydává do ohnivého kruhu, kde začíná souboj před nadšeným davem lidí, kteří jsou na Ormově straně. Přestože Artur předvede úctyhodný výkon, Orm se ho pokusí stáhnout do lávy, aby ho zabil. Artur unikne z Ormových spárů, ale ten poté použije svůj trojzubec, aby zničil ten Arturův. Mera zasáhne a otáhne Orma pryč dřív, než mu stihne zasadit smrtící úder. Zachrání Artura a společně se dostanou pryč v jejím vodním plavidle, ale přitom jsou pronásledováni Ormovými muži. Jejich loď je sestřelena, ale Artur a Mera uniknou, ačkoliv Orm je přesvědčen, že byli zabiti. Va se ukryjí v tlamě velryby, kterou Artur přivolá, aby je odnesla na bezpečné místo nad hladinou. Orm se dozví o tom, že Artur a Mera přežili a nařídí svému komandu, aby je našli, ale Nereus donutí Orma, aby zajistil, že Mera bude v pořádku přivezena zpět. Orm se pak vydá kontaktovat Davida a dovolí mu, aby vedl komando k nalezení Artura a Mery a vybaví Davida atlantskými zbraněmi, aby zajistil, že Artur bude zabit. David si zbraně a oblek osobně upraví podle svých představ. Artur a Mera nastoupí do letadla, které je odveze do Saharské pouště a vyskočí z něj bez padáku. Ví tak dlouho, dokud nespadnou do díry, která je přivede do starého chrámu, kde byl ukován Atlanův trojzubec. Mera položí válec na kulatou plošinu, ale nic se neděje, dokud si neuvědomí, že se musí aktivovat vodou. Potom, co tak učiní, aktivuje holografickou zprávu od Atlana s instrukcemi, jak trojzubec najít. Artur pak najde láhev s mapou uvnitř, která jim řekne, že jejich další zastávka je na Sicílii. Orm se setká s králem rybářů a snaží se ho přimět ke spolupráci, ale král odmítne a Orm ho před očima jeho ženy a dcery zabije. Poté jim přikáže, aby se k němu jejich lidé přidali. Artur a Mera dorazí na Sicílii, kde se krátce oddávají aktivitám mezi obyvateli povrchu. Zi sochami dávných vůdců najdou místo, kde se dozvědí, kde leží trojzubec. Artur na to přijde tak, že podle Atlanova vzkazu vloží láhev do ruky sochy Romula. Když ji tam umístí, Artur a Mera uvidí směr, kde se trojzubec nachází, tedy v hlubinách. Poté jsou napadeni Davidem a komandem, který si nyní říká Black Manta. Z helmy střílí na Artura laserem a zároveň používá zbraně, které mění vodu v plazmové výboje. Mera se pustí do boje s komandem, zatímco Artur bojuje s Mantou. Několik jich zabije a zbytek dorazí manipulací s červeným vínem a probodne jejím. Arturovi se podaří poslat Mantu do vzduchu a omylem se odpálit vlastním laserem, než spadne do oceánu. Potom, co mu Mera ošetří zranění, se společně vydají na místo, kde se nachází trojzubec a také si vezmou loď. Vypráví jí, jak se cítí zodpovědný za to, že se David stal jeho nepřítelem poté, co odmítl zachránit jeho otce, a také o svých pochybnostech, zda je hodný vůdce či král. Mera ho ujistí, že se mýlí a že je mostem mezi člověkem a mořem. Orm zjistí, že Vulko pracoval proti němu a nařídí svým mužům, aby Vulka uvěznili. Když proplouvají bouří, jsou Artur a Mera napadeni příšerami z hlubin. Brání se, ale obrovská horda se vynoří a donutí je jít pod vodu, protože loď je zničena. Když už se zdá, že jsou ztraceni, vytáhne je z nebezpečí tajemná bytost, která je odvede na jiné místo nad hladinou. Arturovo překvapení je to Atlana. Poprvé po letech obejme svou matku a zároveň jí vypráví, jak Tomas po celé té době čekal na její návrat. Atlana vypráví Arturovi a Mary, jak unikla popravě a uvízla v nezmapovaném moři. Upozorní Artura, že trojzubec se nachází za vodopádem a jen jediný pravý král tam může vstoupit a vyjít s trojzubcem. Atlana a Mera dodají Arturovi důvěru, aby se vydal dovnitř. Artur vstoupí dovnitř a čelí Karaten, obrovská příšera, která trojzubec střeží. Ta pochybuje o Arturově hodnotě a pokusí se na něj zautočit, ale Artur s ní poté pomocí svých schopností komunikuje, což dokázal také jen Atlan. Když se Karaten Artura zeptá, proč by zrovna on měl být hoden ovládat trojzubec, odpoví jí, že toho hoden není a že chce pouze zachránit oba světy. Karaten se nechá přesvědčit a dovolí Arturovi vytáhnout trojzubec z Atlantovy kostry, čímž získá větší moc a také nový oblek. Orm, který si nyní říká pán oceánu, a jeho armáda se shromáždí k útoku na povrch. Artur a Mera vedou své vlastní síly mořských tvorů, včetně Karatena, aby se ubránili a Ormovu armádu porazili.
Vorové zneškodní Ormovi muže, což vede ostatní Atlantiany k tomu, aby se zřekli své loajality vůči němu. Orm se pak znovu pustí do boje s Arturem, jenže tentokrát ho Artur donutí vyjít na povrch a bojovat na jeho vlastním území. Artur využije sílu trojzubce ve svůj prospěch, rozbije Ormův trojzubec a zanechá ho na kolenou. Artur se rozhodne ušetřit Ormův život, i když ten se dožaduje zabití, ale Atlana se vynoří z oceánu, aby Orma pozdravila a ten jde obejmout svou matku. Vulko nařídí komandu, aby Orma zatklo a ten s nima ochotně jde. Artur ještě Ormovi řekne, že je ochoten si s ním promluvit, až bude připraven. Atlantané poté přijmou Artura za svého nového krále. Tomas se znovu vydává do doků a je překvapen, že se k němu Atlana konečně vrátila. Oba se obejmou a políbí. Na závěr Artur vypráví, jak osud dokáže lidi spojit tak, jako spojil jeho rodiče. Nyní přijal své postavení jako syn země, král a ochránce moří a také jako Aquaman. Film končí tím, kde se ukáže, že David žije a najde ho Steven, konspirační teoretik posedlý Atlantidou a Aquamanem. Když se David probudí, zjistí, že Steven zkoumá atlantskou techniku. David Stevenovi nabídne, že mu ukáže, jak funguje, pokud mu pomůže najít a zabít Artura. A to je konec filmu Aquaman z roku 2018. Děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.